Krásný den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám milou návštěvu, psycholožku Veroniku Peškovou. Dobrý den. Dobrý den. Dnešním hlavním tématem budou strachy, ale vy děláte transpersonální psychologii. Řekla byste nám na úvod, co to je? Mm-hmm. To je psychologie, která je taková hlubinější, protože se zabývá i věcmi, která klasická psychologie neřeší. A to je konkrétně přesah do duchovna. Mm-hmm. Takže používám normálně energie, práci s čakrami, práci s kartami. Používám energie i co se týče andělů, boha, zdroje, nebo ať si to každý pojmenuje, jak potřebuje. Mm-hmm. Takže vlastně stalo se vám někdy za vaší dlouholetou praxi, že k vám přišel člověk a vy jste mu nedokázala pomoct nebo poradit? I to se občas stává, ale spíš to není o tom, že bych mu nedokázala poradit, ale že moje energie byla pro toho člověka třeba tak těžká, že jsem mu poradila někoho jiného, kdo mu poradí líp nebo víc. Takže i odkázání je vlastně rada. Přesně tak. Ale máte obrovský široké spektrum působnosti, dá se to tak říct? Ano. Dobře. Chcete se s námi podělit o váš příběh? Vlastně, jak jste začala dělat psychologii, jestli máte vystudovanou vysokou školu a co všechno vás k tomu přivedlo? Určitě, moc ráda. V podstatě já k těm energiím jsem se dostala už jako malinka, protože mě vychovávala babička. A moje babička byla taková ta typická kostelová babička, kdy chodila do kostela, ale po večerech vykládala karty a měla snář a vyvolávala duchy. Takže já už od malinka jsem v těch energiích byla s ní a nikdo mi to vlastně nezakázal, takže se mi to třetí oko, ta korunní čakra, neuzavřela. A za to moc strašně děkuji, protože pro mě to bylo přirozené celý život. Takže vykládání karet, 15 letech, karty tarotový. Potom, když jsem šla na vysokou školu, přemýšlela jsem, kam vlastně půjdu a zvolila jsem psychologii, protože jsem chtěla pomáhat lidem. I když jsem věděla, že ta psychologie bude taková náročnější, protože úplně ten směr jako z klasické psychologie nebyl až tak úplně to, co by mi něco říkalo. A tehdy jsem o transpersonální psychologii ještě nic nevěděla. Nicméně jsem tam šla, něco mě tam lákalo, samozřejmě intuice. Takže jsem tam šla. No a postupně, jak jsem tu školu dělala a vzdělávala se, tak jsem zjišťovala, že opravdu ta psychologie klasická nebo je nic pro mě, že to je pro mě hrozně takové povrchní, jako kdyby nic neříkající. A víc jsem tíhla k tomu, co jsem znala od toho dětství, čili k těm energiím. No a z jednoho krásného dne, kdy jsme měli předmět, který už si s prominutím nepamatuju, jak se jmenoval, ale na přednášce nám učitel, tehdy profesor, říkal vlastně o směrech, které možné v rámci psychologie dělat. A zmínil tam 5 minut o transpersonální psychologii. No a v tu chvíli jsem věděla, že to je přesně to, co já potřebuji k tomu, abych mohla spojit to, co umím už odmala, to, co mám vlastně jako dar. Třeba v sobě vidět ty energie, vidět ty čakry, vidět ty aury a k tomu ještě ty informace z té psychologie, které nám tam dávali během studia. No a z toho vzniklo moje poradenství, které dělám, individuální terapie, workshopy, semináře. A celá individuální poradna, která se jmenuje Gaia. Krásné pojmenování. Děkuji. Tak jdem do těch strachů. Okay. Vy jste vydala nádhernou knížku. Nebo takový soubor, řekněme učebnici. Ano. Popsala byste nám, z čeho se skládá. Budeme postupně ukazovat divákům. Dobře. V podstatě tento set, který se jmenuje Už se nechci bát, je složenina, která obsahuje knihu, která spíše než čtecí kniha je kniha, se kterou člověk pracuje a učí se strachu zbavit, pochopit je, přijmout je, transformovat je. Je v ní 21 procesů terapeutických, které vás krok za krokem vedou od přijmutí, pochopení k transformaci, nejenom strachu, ale i katastrofických scénářů, traumat, myšlenek, emocí, čili je zahrnuto tam všechno. K těm 21 procesům jsou vlastně karty, které nejsou vykládací, ale jsou emoční, čili se berou jedna postupně po druhé. Ženy si berou ženské karty, které kreslila žena, aby byla zachována ženská energie. Muži si berou mužské karty, které vlastně kreslil muž, aby byla zachována zase mužská energie, protože ženy a muži mají jiné strachy a ta energie je jiná, takže jsem nechala nakreslit specificky ženu a muže tyto karty. K tomu dál je i vlastně v tom setu jedna karta, která vlastně slouží pro práci s dětskými strachy, takže pro maminky nebo od tatínky, kteří potřebují
pomoct svému dítěti zbavit se strachu, tak je možno zpracovat i s dětmi. No a to všechno, co zjistíte a pojmenujete si a přiznáte si, se zapisuje do pracovního deníku, který je součástí také toho setu a je vlastně k dispozici v celém tomhle balení. Co tady však není, protože jsem do toho, dá se říct, do té krabičky nemohla dát, jsou dvě meditace a ty meditace slouží na transformaci traumat. A ty meditace si pak člověk, když si koupí tu knihu, stáhne na stránkách po zadání hesla. Mm-hmm. Takže vlastně je to, jsou to dvě knihy, karty pro muže, pro ženy, pro děti a dvě meditace. Čili tohle je celý set, už se nechci bát. No, takže dejme tomu, že budeme pracovat s dětmi. Okay. Je tady jenom jedna karta, nebo potom navazuje další mm-hmm. práce? A nechala jsem pro děti nakreslit pouze jednu kartu, konkrétně pro práci s dětskými strachy, které jsou nejsilnější a které tíží rodiče, a to je konkrétně strach ze tmy a strach z bubáků. A potom, když je to holčička má jiné strachy, tak se dají využít karty pro ženy. Mm-hmm. A pokud je to chlapeček, tak se samozřejmě využívají karty pro muže, protože přeci jenom ty děti přejímají strachy od svých rodičů, takže pokud chceme změnit strachy v dětech, musíme se nejdřív podívat na strachy rodičů, takže když ty rodiče se naučí pomocí té knihy pracovat se svými strachy, pak je to vlastně strašně jednoduché, protože ty strachy se v těch dětech odstraňují opravdu velmi rychle, protože nemají ještě vytvořené to ego, které by to hodně jako ukotvilo. Zatímco čím starší člověk, tím ten strach je takový, řekněme, silnější, pevnější a horší na odstraňování, protože je součástí té komfortní zóny, ve které se naše ego nás snaží udržet za každou cenu. Doporučila byste nám, jak dlouho se má jednotlivý člověk věnovat jednomu mm-hmm. tématu, jestli to mají do hloubky, nebo to jako mm-hmm. vzít celkově, čím dřív, tím líp? Mm-hmm, rozumím. Tahle kniha je specifická v tom, že vlastně tu hloubku si každý určí sám. A už na začátku vlastně v té knize je psané, jak s ní pracovat s tím, že pokud budete brát jeden proces po druhém a jednomu procesu se budete věnovat třeba týden, tak samozřejmě dojdete do úplně jiné hloubky, do jiné vrstvy, než kdybyste s jedním procesem pracovali třeba den nebo dvě hodiny. Takže záleží na každém člověku, kolik si dovolí sám do sebe jít, jak moc se sám bojí svých strachů a kolik si dovolí odstranit. Takže já doporučuji samozřejmě čím delší dobu, tím lépe. V tomhle tom způsobu práce urychlit není co, protože celý vývoj člověka a osobnostní růst je vlastně nějaký proces, kterým si ten člověk musí projít. Takže uspěchat nemá nic smysl, proto máme mnoho reinkarnací. Takže nemáte co uhnat. Takže čím delší dobu si dáte na jednotlivý proces, tím pro vás lépe, protože se dozvíte informace, které byste třeba za dva dny nestihli. Takže doporučuji fakt jako dát si s tím záležet. A ono už je výhoda v tom, že když už půjdete první proces, druhý, že nemusíte dojít s tou knihou až na konec, do 21. procesu, abyste ten strach změnili nebo odstranili. Že už vlastně na sobě budete vidět ty změny hned. Takže jak už projdete prvním procesem, tak už budete cítit nějakou transformaci. Už budete cítit, že se ve vás něco odehrává. A to je právě jako hrozná výhoda. Takže spousta lidí mám zpětnou vazbu takovou, že třeba ani nedojdou do 21. procesu, že třeba skončí u 10., 11. a potom třeba za půl roku nebo za pár měsíců se k tomu vrátí a dodělají si. Mm-hmm. Čili jako kdyby tady se to naučíte, pak to žijete a pak to vlastně dokončíte. Mm-hmm. Dokázala byste nám říct, co vlastně je strach? V podstatě strach je taková směsice, protože člověk, když řekne, že má strach, tak si myslí, že má jenom nějaký pocit. Ale upřímně není to jenom pocit, je to vlastně negativní myšlení, čili jedna strachová myšlenka, kterou, když jí dáte tu pozornost, tak vlastně přitáhne kopu dalších negativních myšlenek, takže se zesílí, vytvoří se většinou katastrofický scénář. Tyto myšlenky potom přechází do těch emocí, které vlastně v sobě máme, které nazýváme jako strachové, které nás vlastně tíží a skrze které se my potom hroutíme, někdy často až do úzkosti, bezmoci nebo paniky. Z toho pak vychází třeba panicky úzkostná porucha nebo deprese. Ty jsou zase myšleny. Potom vlastně ty strachy jsou součástí i našeho fyzického těla, protože ten strach se projevuje i na našem fyzickém těle třeba zrychleným dechem, tepem, červenáním, nadměrným pocením, průjmem, nespavostí. Mm-hmm.
A kromě fyzického těla je ten strach ještě i v rovině našeho chování navenek. To znamená, jakým způsobem my se chováme k lidem, k věcem, k novým situacím. Čili je to taková celá směsice kompletního našeho já, kde je ten strach zahrnutý. Mimo jiné s tím strachem operuje hodně naše ego, čili třetí čakra, protože je to obranný mechanismus ega. Takže naše ego, když po nás chce, aby jsme něco udělali, nebo zase naopak nechce, aby jsme něco udělali, chce nás vlastně udržet v tom pocitu bezpečí, což je jeho hlavní úkol, tak využije hlavně ten strach k tomu, aby nám to vlastně zamezil. Takže nám navymýšlí, hele, a co když se stane tamto a tamto? A co když potkáš to, anebo ti někdo ublíží? A člověk vlastně jako pod tím strachem, pod těma myšlenkama vlastně couvá. Takže ten strach je i součástí vlastně komfortní zóny a vyloženě tvoří jako kdyby hranice té komfortní zóny. Takže když kdykoliv se přiblížíte k okrajům té komfortní zóny, že byste něco jako změnili, tak okamžitě se vám vyvine strach. Čili strach je strašně přirozený pro nás a dříve měl obrovský efekt, protože nás chránil před šavlozubými tygry, aby jsme prostě hned nebyli mrtví. Ale v dnešní době ten strach, i když ho cítíme úplně stejně jako dřív, čili jako cítíme se, že bychom mohli jako umřít, tak už nemá takový smysl a význam. Ale my ho prožíváme bohužel jako stejně. Takže ta komfortní zóna je taková náročná na tu transformaci. A hlavně ten strach tam dělá takové to zlo, které nám nepustí dál, i když bychom strašně chtěli. A vlastně překonání té komfortní zóny by nás vedlo do celkového štěstí a radosti. I přesto naše ego řekne, ne, jsi naučená to mít takto, tak to budeš mít takto. Co v nás vede ke změnám nebo k vývoji, k transformaci? Myslím si, že k těm změnám nás vede většinou třeba okolí, nebo to, kde žijeme, nebo jakým způsobem žijeme. Čili pokud se dlouhodobě třeba cítíme nešťastní, nebo dlouhodobě žijeme třeba někde, kde se nám to nelíbí, tak člověk musí opravdu dlouhou dobu být v něčem negativním, aby se rozhodl to změnit. Pokud je to jenom něco jako rychlého, že se nám něco jenom stane jednou, dvakrát, tak ti lidé nejsou naučeni ty věci měnit do štěstí. Bohužel na energie České republiky je taková, že dlouhou dobu píme na věcech a držíme se v těch věcech za každou cenu, než něco změníme. Takže strašně dlouho trvá, než si dovolíme opustit práci, která se nám nelíbí. Dlouhou dobu trvá, než si vůbec přiznáme, že ten vztah, ve kterém jsme, nemá smysl. A tohle to jako ta dlouhá doba a ty lidé kolem nás a vůbec ta atmosféra, ta energie, tak to je to, co nám potom donutí vyloženě to změnit. Že to není dobrovolná akce, kterou bychom jako dělali a s radostí, jupí, jdem do nového života, stříc, štěstí, i když by si to každý přál, ale ten strach je vlastně ve všem. Já jsem nepotkala věc z naší psychiky nebo emocí, kdyby pod tím nebyl strach. Je to absolutní základ všeho. Prostě je naprosto ve všem, naprosto všude a týká se prostě všeho ve vašem životě. Je to taky základ základní čakry, že? A základní čakra je to nejzemitější. Takže člověk se musí s těmi strachy naučit pracovat, aby mohl chtít cokoliv jiného, cokoliv dál. Oni jako ne všechny strachy jsou špatné, některé nás jako vyloženě chrání, protože díky strachům třeba neskočíte z mostu, že? Nebo si jako neublížíte. Takže některé strachy jsou jako velmi pozitivní, ale tady řešíme v té knize spíše ty strachy, nebo bavíme se dneska o strachách, které jsou takové ty, co nám opravdu nedovolí žít ten kvalitní, spokojený a šťastný život, který nás spíše ovládají a ublížují nám. Takové ty negativní v úzovkách. Takže vlastně nás v životě ovládá ego? Nebo co v nás v životě ovládá? A jsou to naše vzorce chování, které jsou buď vědomé nebo podvědomé. Vědomé znamená, že si je přiznáme, že naše ego ví, že jsme takový a takový. A nebo jsou to vzorce chování, které jsou podvědomé, což je vlastně neuvědomované. A to je o tom, že ty vzorce ještě nevidíme. Ještě. A je otázka času, kdy je uvidíme, přiznáme si a budeme je transformovat. Takže nás ovládá vlastně naše podvědomí, naše vzorce chování. Protože když bychom rozdělili naši psychiku, ta se dělí právě na vědomí a podvědomí. A tím, že vědomí je jenom 10% naší osobnosti a podvědomí je 90%, těžko uchopíme 10% 90%. Takže je důležité chápat a otvírat ty podvědomé procesy, učit se zjišťovat o sobě, co nejvíc můžeme a dokážeme. A právě měnit těchto 90% na 80-70%. No a čím více to děláme, tím více máme nad sebou, nazýváte to nadhled,
Takové jako, že dokážeme sami sebe vidět s takovým nadhledem, proč některé věci děláme. Mm-hmm. Takže to je vlastně kvůli tomu, že měníme těch 90% naší osobnosti. Pochopila jsem to správně, takže naším úkolem je zvědomit si naše podvědomí. Mm-hmm. A co dál? Pak to jako přepsat? Nebo co tam jsou všechny problémy uložené. Přepsat správně, změnit taky správně, protože cílem té duše je vlastně reinkarnovace pro něco, pro nějaký smysl. Každá duše si vybírá do toho života nějaký cíl, nějaký plán. Mm-hmm. A ten je vlastně uložený v tom podvědomí, je uložený a musíme ho odhalit. Takže čím více my zvědomíme tady tyto věci, tím více dá se říct, jako kdyby tu duši očišťujeme, mm-hmm. tím více ty reinkarnace můžou být příjemnější a lepší. A tím více potom, nebo rychleji, můžeme dojít do toho stavu, který lidé chtějí a nazývá se osvícení. Mm-hmm. To znamená, že už se sem nebudu muset reinkarnovat? Dá se to tak říct. I když ona je to trochu složitější, protože to osvícení individuální není až úplný cíl, i když za ním všichni lidi jdou, ale osvícení by mělo být i v rámci celkové planety, jako všech bytostí a nejenom hmotných, teď myslím, jako úplně všeho. Takže když člověk jde do nějakého smíření a do nějakého osvícení osobního, tak stejně zanedlouho z tohohle stavu sejde dolů a řekne, ale když já jsem osvícený, tak co ten zbytek? A začnete mít to cítění, jako takové to propojení a tu jednotu. A najednou vám prostě není jedno, co je s ostatními. Mm-hmm. Takže potom stejně dobrovolně z toho individuálního osvícení se vzdáte a jdete pomáhat lidem. To jste řekla velmi pěkně. Dobře, takže já si zvědomím moje podvědomé strachy nebo vzorce, začnu na nich pracovat. No a... Změní se vám život. Změní se mi život. Máte nějaké přímo konkrétní tipy, jak měnit, jak to přeprogramovat? Je nějaká finta na to? Rozumím. Můžu vám to asi přiblížit skrze kořeny těch strachů. Na tom si to asi každý lépe uvědomí. Oni jsou totiž tři kořeny strachu. Kdybych vás teďka všechny požádala, ať si vypíšete třeba všechny strachy, které máte, a každý člověk by si napsal 20-30, prostě by je pojmenoval, tak stejně každý z těchto strachů spadá do jednoho ze tří kořenů. A tyto tři kořeny jsou vlastně základ našeho života. První kořen je vlastně strach z nemilovanosti, který vzniká ještě před narozením, čili v prenatálu. A vzniká takovým způsobem, že vlastně miminko, když se formuje v příše té mámy, tak ne vždycky ten rodič to dítě chce, ale není to jenom o tom chtění. Je to i o tom, že třeba není ten rodič připravený. Že třeba maminka je moc mladá, nebo je moc v šoku, nebo nečekala, nebo si dokonce přejí jiné pohlaví. Čili tohle všechno může v tom dítěti způsobit pocit nemilovanosti, který se vlastně ukotvuje jako první, ze kterého potom vznikají jako strachy. Další kořen, který je a který vzniká po narození a vychází z kořene nemilovanosti, je strach ze selhání. Ten strach ze selhání jako kořen vzniká zhruba v 6 nedělí. Jak jsem říkala, vzniká z té nemilovanosti a je to o tom, že vlastně to miminko najednou zjišťuje, že má nějaké potřeby, přání a touhy, ale ne vždycky je v souladu s tím, co si přeje ta máma. Že prostě někdy to dítě chce třeba jíst, ale máma řekne, že chce spát. Někdy to dítě chce se mazlit, máma řekne, ne, teď bys mělo jíst. Takže ne vždycky je tam ten soulad, protože se sehrávají, vůbec to miminko je na světě jako chvilinku. Takže to 6 nedělí je o tom, aby se sladila ta rodina s tím dítětem. A právě tam už vznikají první traumata. Trauma, kdybych to měla popsat, je vlastně v jednu chvíli emoční znehodnocení a pocit studu, že to dítě nedělá to, co vlastně ten rodič chce. Takže v tu chvíli tam vzniká vlastně v tom dítěti pocit, že vlastně já dělám něco špatně, takže já vlastně selhávám. Čili a když selžu, tak vlastně budu nemilované, protože vlastně když já selžu, dělám něco špatně, tak ten rodič se na mě zlobí. On se na mě zlobí, že já nechci teď jíst. On se na mě zlobí, že já nechci teď spínkat. A ta zloba toho rodiče způsobí v tom dítěti pocit zase, že není milované, ale dá se to odstranit jenom tím přiznáním toho selhání. Čili i když je tam ten kořen nejsilnější z nemilovanosti, někdy k tomu musíte jít přes ty nad tím vrstvy, abyste prostě si dokázali ten kořen odstranit. No a ten třetí kořen se jmenuje strach ze ztráty kontroly. A ten vzniká zhruba od 2 let dál, kdy už to dítě už umí nějakým způsobem se chovat, čili už trochu umí držet ržičku, už trošku umí ťapat.
No jenže problém je v tom, že to nedělá tak, jak chce rodič, protože rodič chce, aby to lžíci držel přesně takto a aby si čistil zuby takto a aby ťapal takto, takže neustále to dítě kontroluje. No a to dítě samozřejmě se cítí pořád pod tou kontrolou, že nemůže svobodně nic udělat, nemůže nějakým způsobem samo se projevit, jak by potřeboval, protože ten rodič má potřebu, aby vlastně byl dobrý rodič, tak aby to dítě to dělalo přesně tak, jak je to v normě, v takových nějakých tady zažitých stereotypech. No a tak to dítě se cítí neustále pod kontrolou. A ta kontrola v tom dítěti samozřejmě vytvoří strach, protože když to najednou není pod kontrolou, tak zase se rodič zlobí, nedá mu tu lásku a dítě se cítí špatně. Mm-hmm. Takže tyto tři kořeny vlastně dají vzniknout všem strachům, které v životě máte. A i strachům, jako které byste nepopsali těmito kořeny. Například strach z pavouků. No, protože vidím pavouka v rohu, a co je to za kořen? Že vlastně to nebudu mít pod kontrolou, že na mě skočí, nebo že se rozejde, nebo něco udělá. Takže souvisí vlastně s těmito kořeny absolutně všechny strachy, které v životě máme. Jakýkoliv byste si vzpomněli, na jakýkoliv v životě byste narazili, každý strach se dá popsat jedním z těchto kořenů. No a pokud člověk chce měnit ty strachy, tak vlastně musí si pojmenovat ten kořen a s tím kořenem pak pracovat. Takže to souvisí vlastně s celým životem, protože nemilovanost vytváří pak sebelásku. Strach ze selhání vytváří nevíru v sebe. Mm-hmm. Což je vlastně dvě největší věci, které v životě řešíme. Strach z nemilovanosti a z toho, že nejsme dobří. Mm-hmm. No a co takhle existenční strachy? Strachy o nedostatek peněz, o to, že nebudu mít vždycky zázemí tadyhle v tom světě? To jsou hodně strachy mužské, anebo jsou to strachy žen, které mají více mužské energie. Mm-hmm. Takže každý člověk má trošku jiné strachy na základě toho, s čím má zkušenosti z dětství a co viděl od těch rodičů. A pokud tam bylo přehršle mužské energie, protože třeba maminka žila sama, ten tatínek odešel, anebo ten otec byl přísnější a takový, řekněme, strachový i on, tak to dítě se naučí takové strachy mít. Mm. Ale více těchto strachů mají muži. Takže dá se říct, že ženy spíše řeší sebelásku a sebevíru a muži spíše řeší takové ty existenční strachy a hodně řeší také sebevíru a hodně to ego řeší. Mm-hmm. A jak je to, když si rodiče prohodí role? Když mamka má mužskou energii a otec má ženskou energii? Tak to pak ladí. Každopádně, no v pořádku. Ladí jim to, takže kvůli tomu se najdou, protože se vzájemně doplňují, ale právě se najdou kvůli tomu, aby si to vyléčili, že? Protože vždycky člověka přitahuje to, co nemá a to, co si má léčit. Takže i když ze začátku se do sebe takovýto lidé zamilují a mají třeba spolu dítě, stejně zanedlouho té ženě začne vadit, že ten muž není dost mužský, že žena opraví tu poličku dost rychle, že nepřivrtá tu poličku dost hezky. Takže té ženě to začne prostě časem vadit, že vlastně muž není správným mužem a začne ty věci více řešit a rychleji za něj, což samozřejmě ji ještě víc upevní v té mužské energii a bohužel toho muže to odvede od té ženy dál, takže se cítí více nedostatečný, neoceněný, nechtěný. Takže i když vlastně mají přehozené energie ze začátku, to může vypadat, že to je dobré a harmonické, stejně časem je to odvede a budou se kvůli tomu většinou hádat nebo konfrontovat, půjdou do opozice a bude je to nutit to předělávat. Bohužel ženy v tomhle mají takovou sílu, že dokážou ty muže tak upozadit a utlačit, že převezmou ty role za ty muže a ty muži pak jsou tam takový hodně jako bokem. Že žena se stane, já tomu říkám supermanka, že vlastně začne dělat úplně všechno. Začne být žena máma, žena uklízečka, žena hospodyně, žena muž. A vlastně často ty muži, když jdou na ty terapie, říkají, já mám pocit, že ona mě vůbec nepotřebuje. Často ty muži se cítí nedocenění. A je to strašná škoda, protože ženská energie v jemnosti je krásná a silná. A mužská energie ve své právě síle a ochraně je taky nádherná. Takže když ti lidé si uvědomí ty přehozené role a uvědomí si ty energie, že mají problémy, čili strach ze svého ženství nebo strach ze svého mužství a začnou na tom pracovat, tak vlastně ten vztah je potom prostě krásný a cítí se tam všichni bezpečně a milovaně, naplněně. A to je, myslím, to, o co tady běží. Můžeme najít něco pozitivního na strachu? Je to třeba nějaký směr, kterým se máme vydat? Pozitivního na strachu?
Strach je pozitivní v tom, že vám právě neumožní třeba spáchat sebevraždu, neumožní vám skočit z mostu hned, protože se bojíme. Někdy nás chrání před tím právě, aby jsme se vrhli střemhlav do něčeho nového, takže jsou tam takové varovné jako signály, takové vlaječky, které nám říkají, co když, co kdyby, a co když tamto. Ale právě si myslím, že úplně ten strach jako takový v tomhle životě, i když je dobrý a přijde, neměl by vás ovlivnit natolik, že tu věc pak neuděláte. Čili je v pořádku strachová myšlenka typu, tyjo, a co když náhodou třeba to nebude dobrý. Je fajn, když tu myšlenku máte a popřemýšlíte, co by se mohlo stát, ale nechat se tím ovlivnit emočně natolik, že potom to nezměníte, si myslím, že je jenom nespracovaný strach. Jo, čili bezstrachoví lidé nejsou lidé takoví, které nenapadají strachové myšlenky. Oni je řeší jinak. Ta myšlenka přijde, oni ji uvidí, uvědomí si a řeknou, ale já si věřím, já to zvládnu i tak. A je to v pořádku, že to tak je. A jdou do toho. Čili neohýbat se před svým strachem. Protože oni ty myšlenky nás často ovládají a právě přes ty myšlenky nás ovládá to ego. A jak říkám, tím, že lidé jsou naučení žít v té komfortní zóně a komfortní zóna není o tom, že by byla šťastná, ale je o tom, že je bezpečná. A bezpečné nerovná se šťastné, bezpečné nerovná se spokojené. Takže ti lidé právě, aby mohli mít spokojený a šťastný život, musí někdy tu komfortní zónu si prostě dobrovolně narušit a chtít s ní vyjít ven, jako dovolit si to. I když se bojí, v pořádku. Bojte se, přijměte svůj strach, ale běžte. A to je právě to, hodně lidí mi říkalo, že třeba všude se říká, jako přijmi svůj strach, přijmi. A jako jak to mám jako udělat? Jako jak to mám přijmout? Jak to mám přijmout? A to je právě o tom, že když člověk ten strach nechápe a nechápe tu jeho podstatu, jako proč ho má, kde vznikl, jaký má kořen, do jaké kategorie se zařazuje, jestli je fiktivní nebo je to spíš trauma, tak vlastně nemůžete to přijmout, protože nevíte, co máte přijmout. Čili u těch strachů tím, že jsou hodně logické, jsou hodně v té mysli, je potřeba udělat nejdřív to pochopení, udělat takové to uvědomění a pak s tím můžete pracovat na té emoční rovině toho přijetí. Ale bez této roviny toho pochopení, těch myšlenek, nemáte to jak přijmout. To je to jenom logické přijetí, že si budete říkat přijímám, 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 ale nic z toho pocitově jako neucítíte. Takže otázka, proč se bojím, by byla na místě. Nebo vlastně, co je to za kořen? Bojím se proto, že to nemám pod kontrolou? Bojím se proto, že to nemám třeba v tom, v té sebedůvěře, čili že se bojím toho selhání? Nebo bojím se toho, že by mě přestali mít ty lidi rádi? Čili vlastně tahle otázka je ta nejsprávnější, kterou si můžete dát. A potom pracovat s tím kořenem, protože vám to úplně mění strach. Strach z pavouku, najednou není strach z pavouku, ale najednou je to strach z kontroly. Že to nemám pod kontrolou. Takže jakým způsobem to můžu získat pod kontrolou? Super. Můžeme se vrátit ještě k dětem. Určitě jste za celou dobu vaší praxe se setkala s tím, že přišel rodič s dítětem. Jak jste postupovala? Kde je vlastně ten kořen? U koho? A někdyž volá rodič, že má problém s dítětem a nikdy neberu na terapie rodiče s dítětem. Z jednoho prostého důvodu. Bavit se o dítěti před dítětem mu způsobí jenom trauma, protože to dítě se cítí v pocitu studu, protože se mluví o něm a to dítě nemá to jak ovlivnit. Najednou se cítí prostě blbě. Takže vždycky mi první na hodinu jde jenom rodič, aby jsme si popovídali, co si myslí, že tam je za problém, nebo co to vidí, co v tom vidí, jako že je špatně. Ale stejně vždycky se nakonec dozvíme, nebo společně objevíme, že ten problém je prostě v tom rodiči. A teď nemyslím, že by dělal něco špatně, nebo že by byl špatný rodič. Jenom prostě to neumí dělat tak, nezná ty věci, aby tomu dítěti pomohlo. Takže všechny strachy, které vlastně v sobě máme, hlavně fiktivní strachy, to znamená, co když tam půjdu a něco se stane, tak máme vlastně po svých rodičích z jednoho prostého důvodu. Protože představte si malé dítě, které prostě se učí chodit a setkává se vůbec s tím životem tak, že ho osahává, ochutnává, že prostě dává všechno do pusy, na všechno ťape a všechno zkoume. A ten rodič neustále, nechytej na to, spálíš se, nechoď tam, spadneš, dej pozor, odřeš se. To znamená, to jsou fiktivní strachy, čili nedělej něco nebo. Takže vlastně to dítě se učí už mít strach, vlastně takhle malé,
Protože co když náhodou se něco stane? Mm-hmm. A s tím to vlastně vyrostete do dospělosti. Jenom vyměníte, co když spadnu a odřu se za to, co když už nikoho nepotkám, když se s někým rozejdu. Takže jenom vyměníte potom ty slova, ale vlastně ta fikce toho, co kdyby náhodou, tam zůstává pořád stejná. Takže zrovna fiktivní strachy jsou vyloženě všechny získané od rodičů. Takže všechno, co máte v hlavě, takové to do budoucnosti, ty strachy, co když náhodou, co bych dělala kdyby, tak jsou vlastně takzvané fiktivní strachy. Jak to můžeme teda přeměnit? Co mají rodiče říkat dětem? Je to očividné, že když sní jedovatou bobuli, takže mu asi nebude úplně dobře. Jak to můžou formulovat? Děti se učí na základě poznání sami na sebe. To je jediná zkušenost, kterou vlastně oni dokážou skrze emoční myšlení pochopit. Takže ten rodič, pokud chce to dítě něco naučit, musí vytvořit tu situaci tak, aby si to dítě bezpečně prožilo. Mm-hmm. Dítě nemá logický myšlení, to je strašná nevýhoda, ale málo lidí to ví a vychovávají děti na základě logického myšlení. To znamená, že tomu dítěti nadají, že už jsem ti to včera říkala, nebo už ti to říkám po několikáté. Problém je v tom, že logické myšlení se tvoří s egem, mm-hmm. čili kognitivní myšlení, a to se tvoří od 8 let. Mm-hmm. Takže když říkáte tříletému dítěti, že už někdy něco slyšelo, bohužel neslyšelo, protože vlastně ono žije jenom tím přítomným okamžikem, takže ono všechno to, co slyšelo, prostě zapomene. Mm-hmm. Jednoduše. Ale rodič si to neuvědomuje a vychovává dítě na základě logického myšlení. Takže jediné myšlení, které dítě má, je emoční. Čili pokud chce ten rodič něco dítě naučit, musí jít na to přes emoční myšlení. Mm-hmm. To znamená, nesahej na to, spálíš se, můžeme říkat 20krát, dokud jednou nepostavíme teplý hrnek a nenecháme to dítě na to bezpečně chytnout, aby to dítě zkusilo zacítit, co to je teplé. Mm-hmm. V tu chvíli, když dítě pochopí, co je teplé, už vám na to nebude nikdy chytat, protože zjistí, že to je teplé. Mm-hmm. To znamená, bezpečně nastavit tak situaci, vymyslet tomu dítěti, aby si to zkusilo, aby zjistilo, že ten písek není dobrý, aby zjistilo, že ta žížela opravdu se netrhá. Prostě bezpečně to nastavit tak, aby to dítě si to vyzkoušelo samo na sobě. Potom ten rodič nebude muset za tím dítětem neustále běhat, kontrolovat ho, hlídat ho a hlavně nebude muset mu vytvářet ty fiktivní strachy, že nesahej na to, nebo se něco stane. Děkujeme. Dobře, takže máme už zvědoměné strachy. Jakými způsoby s nimi můžeme nakládat? Kromě toho, že je přepíšeme, tak jsou nějaké strategie nebo nějaké chyby časté? Ano, jsou dvě strategie, které vlastně používáme, když se strachy pracujeme, aniž bychom věděli, jakým způsobem. A ty strategie jsou strategie boje nebo útěku. Ty jsou přirozené v nás už od nepaměti. Strategie útěku je o tom, že když ten strach nemáme vůbec zpracovaný, tak vlastně v tu chvíli my v myšlenkách vlastně před tou věcí utíkáme. Takže přemýšlíme nad tím, jak bychom se tomu vyhnuli, jak bychom tam nešli, jak by nás někdo zachránil, jak bychom to mohli udělat jinak. Čili vlastně vyloženě v těch myšlenkách utíkáme. Tím, že ten strach není jenom v myšlenkách, tak utíkáme i v našich pocitech. To znamená, že pocity útěku, emoce útěku jsou třeba pocit bezmoci, nebo paniky, nebo vyloženě pocit, že třeba to nezvládnu, že na to nemám. Tím, že strach je potom i ve fyzickém těle, tak i naše fyzické tělo reaguje útěkem. To znamená, že třeba snažíme se vlastně nevstávat, spíme třeba dlouho, nechceme vylézt z té postele, nebo nemůžeme pak naopak zase usnout, nebo máme průjem bolesti břicha, bolesti žaludku. A v chování navenek je to útěk klasický, čili prostě tam nejdete, nebo to neuděláte. Druhá z těch strategií je strategie boje. Strategie boje je o trošku lépe zvládnutý strach, nicméně to není vyřešený strach. To znamená, že ani útěk, ani boj není cíl, do kterého byste se svými strachy měli jít. Cílem je bezstrachovost, ale strategie boje je trošku lépe zvládnutý strach než útěk. Boj ve fyzickém těle, skrze naše fyzické tělo, se projevuje tak, že to tělo je celé takové zrychlené, že vlastně rychleji dýcháme, tep je zrychlený, srdíčko je zrychlené, můžeme se i červenat nebo se třeba více potit. A co se týče boje navenek, čili v našem chování, tak člověk se projevuje bojově tak, že vyloženě zase jde a udělá to. Čili jdeme na sílu, ale jsme takový více akčnější. Čili je tam přidružený takový ten vztek, zloba, takové to, čeho pak většina lidí lituje, to chování k
které není až tak úplně třeba potom OK v rámci druhých lidí, že spíše je ubližné. Tak tohle je všechno bojové chování. Takže ani útěk, ani boj není cíl, ale dají se tyto strategie využít při práci ze strachy tak, že pokud zjistíte, že utíkáte, můžete to převést do boje a potom z boje do bezstrachovosti pomocí otázky, a jak by to vypadalo, kdybych se toho vůbec nebála. A nebo můžete vlastně, když zjistíte, že bojujete, potom z boje to rovnou převést do bezstrachovosti. Nikdy se nedá z útěku jít rovnou do bezstrachovosti. To je energie, která je úplně opačná a to se nepodaří, nebo velmi málo. Čili vždycky je dobré jít postupně, pomalinku, čili z útěku nejdřív do boje a z boje do bezstrachovosti. Čili dají se tyto strategie, které v sobě přirozeně máme, využít. Ten boj vlastně nemusí probíhat přímo ve fyzickém těle, ale může být jenom vnitřně, nás jako nastartovat jako motor. Ano. A pak už vlastně to přemůžeme a zjistíme, že se na ničeho bát většinou. Přesně. A hlavně ten boj nejvíc probíhá v myšlenkách, čili my sami v myšlenkách se sebou můžeme zabojovat a říct si, proč se toho nemusím bát, jak to můžu udělat, abych to získala pod tu kontrolu, nebo jak to můžu udělat, abych se necítila, že nejsem dost dobrá. Čili ono je taky rozdíl, jestli ten strach chytnete jako v myšlenkové formě, jestli je to jenom o tom, co si myslíte, nebo ho právě chytnete v těch v té emoční rovině, v těch emočních podobách a uvědomíte si, že to je spíš boj nebo útěk, a nebo taky rozdíl, jestli ho chytnete až ve fyzickém těle, třeba skrze nějakou nemoc, a nebo až potom v tom chování navenek. Takže ten strach je vlastně celá vaše reakce vevnitř. To chování navenek je jenom prostě kousíček, který je výsledek všeho, co se odehrává ve vás. Takže je to spíš boj sám se sebou, v uvozovkách boj. Samozřejmě nemáme se sebou bojovat, musíme se naučit přijímat. Ale můžeme využít ten boj při cestě z útěkové strategie, což je fajn. Protože ty lidi, když hodně utíkají, tak právě pro ně cíl je postavit se tomu čelem. Dají se tyhle ty strategie konkretizovat nebo přiřadit? Třeba, že ženy víc utíkají a muži víc bojují, nebo je to úplně odlišné? A jak jsme se bavili tehda o tom, že ty ženy mají více mužské energie, třeba v těch vztazích mají přehozené ty role, tak pokud bychom vzali tento příklad takového páru, kdy žena má více mužské energie, tak je typicky bojová. A kdybychom vzali příklad tohoto muže v takovémto vztahu, tak bude více utíkat. Jinak ne. Je to o tom, že jaký ten člověk má vzorce z toho dětství, jakou měl mámu, jakého měl tátu. Máte spoustu bojových žen a máte spoustu útěkových žen. Stejně tak, jak mužů. Máte spoustu mužů, kteří se bojí a nemění nic, protože co kdyby náhodou. A máte spoustu mužů, kteří bojují. Cílem je i u těch žen, i u těch mužů, aby zjistili, že ty strachy, i když vypadají strašně děsivě a ohrožujícně, že vlastně nejsou ohrožující, že jsou tady proto, aby jenom člověka upozornili na něco, ale to, že jim dáme tu energii, je vlastně to, co ten strach dělá strachem. A když my tu energii tomu strachu nedáme, tak vlastně se není čeho bát. On sice přijde, ale my ho můžeme nechat jenom zase odejít. Takže radíte postupovat krok po kroku, a myšlenky strachu odehnat a věřit si a jít dál. Myšlenky strachu transformovat. Transformovat. Odehnat. To je právě to potlačování, které nemá efekt. Když člověk se snaží dělat, ne, já se nebojím, ne, ten pavouk, to je v pohodě, tam není vlastně. Tak potlačování vám strach nezmění. On sice na chvilku třeba může odeznít, když jako ho potlačíte, ale zanedlouho zpátky se do toho života navrátí. Můžete si to třeba představit jako kopřivu na zahradě. Když vy uřežete nad zemí, čili v tom vědomí, protože si řeknete, jo, kopřiva, super, tak já ji tady ostříhám, tak to je, jak kdybyste si řekli, dobrý, tak já se tomu strachu teďka tady jako postavím a budu dělat, že ten pavouk tady není, budu zavírat oči. Ale není to vyřešené právě v tom kořenu. Ta kopřiva má nějaký kořen, taky. Ten strach má nějaký kořen. Takže pokud já budu chtít odstranit tu kopřivu, tak prostě mi nestačí tam pojíždět tou sekačkou anebo přijít tam s tím srpem a uříznout to, ale musím prostě přijít k té kopřivě a vyrvat ten kořen a na to místo zasadit něco hezkého. Takže ano, potlačování je spousta strategií anebo metod, které učí člověka potlačovat, ale to nic nezmění. Ono to na chvíli jako oddálí, ale zanedlouho, tak jak ta kopřiva zase vyroste, tak ten strach se přesně takhle jako znovu vybuble z toho potlačeného zpátky do toho vědomí. A člověka to zase lapí.
Držíme všem palce. Určitě tento soubor všech krásných věcí divákům i nám všem pomůže v boji se strachy, ale s přijímáním strachu a transformací strachu. Když by diváci nevěděli si rady, můžou vás kontaktovat osobně nebo máte nějaká videa s těmito tématy? A určitě, tím, že ta kniha není k dispozici v klasických knihkupectví, protože jsem si ji vydala sama, tak stejně lidé, kteří by si ji chtěli koupit, tak mě musí kontaktovat na mých stránkách www.gajaporadna.cz, což mám i tak dělané schválně, protože ne vždycky ten člověk, co má za problém, má strach. Někdy si myslí, že to je strach, ale ne vždycky to je strach. A když ten člověk napíše konkrétně, co ho trápí a že by chtěl tuto knihu, tak já mu můžu poradit, jestli je pro něj vhodná. A ta kniha je taková pomůcka, která vám může dát spoustu věcí, nejenom práci ze strachy, ale tím, že tam pracujete i s tím sebevědomím a s tou sebeláskou, může vás nastartovat a nakopnout úplně jiným směrem v tom životě. A spoustu věcí se dá ještě dozvědět, a když si nebudete vědět s něčím rady, tak na mém YouTube kanálu, kde vlastně pro lidi formou takové podpory tím, že točím ty videa, tak vlastně dávám jim možnost témata, které je zajímají, tak zhlédnout skrze ty videa. A v těch videích je i metoda vždycky, jak s tím pracovat. Mm-hmm. Já tuhle pomoc mám moc ráda těm lidem a baví mě to tímto způsobem. Ale někdy to nestačí i to video, někdy je důležité prostě to rozebrat fakt do hloubky a potom ti lidé, když je to aspoň takhle nakopne a nastartuje, a naladí se, že tohle je ten směr třeba pro ně, tak se můžou ozvat a můžeme na tom pracovat konkrétně s těmi lidmi. I přes Skype, anebo na dálku, přes webkameru, protože ne všichni lidi mají možnost dojíždět. V zákulisí jste zmínila, že je možnost i pořídit jednotlivě pracovní sešit. Můžeme jednotlivě pořídit i karty, nebo je to jenom ten pracovní sešit? A jednotlivá možnost pořizování těch karet nebo té knihy není. A dá se pořídit jednotlivě ten pracovní deník, protože ti lidé, když s tím pracují, tak můžou ho celý popsat a potřebují třeba při nějaké další práci jako znovu. Mm-hmm. A než aby si to popisovali na papíry, které stejně postrácí, tak to mají takhle hezky v sešitě. Takže tenhle pracovní deník je možnost přikoupit, ale jednotlivě karty nebo kniha ne. To je součástí toho celého setu, stejně tak, jak ty meditace. Určitě. Moc vám děkujeme za příjemný rozhovor. Pro vás, diváci, je to skvělý tip na dárek nebo podpora postavit se vlastnímu strachu. Děkujeme a příště zase na viděnou. Také děkuju, nashledanou.